Čuste lidi, já vás vítám u dalšího videa na kanále Frajer. Tohle video je věnováno panu Radimu Show, kterému samozřejmě strašně moc děkuji za zhodnocení mého kanálu. Opravdu moc vážím si toho, souhlasím se všemi body, se kterými vlastně tam se zmínil a myslím si, že to definoval celkem v pohodě. Takovou formou, jakou to vzal úplně jako taky. Jediné, s čím samozřejmě nemůžu tak úplně souhlasit, ale to k tomu jenom takové vysvětlení. Třeba ten Nightcore a Buzzbuzz, jak jsi tam říkal, že nechápeš, proč to dělám vlastně, když jsem reakční kanál, víceméně je to z toho důvodu, že kanál CMM fungoval už kdysi, to ty možná ani nevíš, a on skončil kvůli autorským právům, protože jsem měl prostě problémy s YouTubem a řekl jsem si, že na YouTube úplně skončím, takže jsem CMM jakožto velký projekt prostě schoval do složky a už jsem se toho nedotkl. Pak přišel projekt Frajer, který vlastně, jak vidíte, tak vznikl a drží se i nadále. No a já jsem chtěl uplatnit si MMko s tím, že tentokrát si pohlídám i ty práva, což se mi zatím daří. Takže to je jenom takhle, k tomu je to prostě vzpomínka na to, co jsem chtěl dělat předtím, a to hudbu. Co se týče samotné grafiky kanálu, tu si mi samozřejmě pochválil. Jediné, co se ti však nelíbilo, byly mé miniatury. Dovol, abych tě opravil, třeba takový názor Nejfejka, kterému jsem pak následně napsal, zdali se mu moje miniatury zdají dobré, tak tvrdil, že moje miniatury jsou nad normal a že bych si je měl udržovat i nadále. Samozřejmě, že do budoucna by to chtělo jisté vylepšení, ale že za takhle, že na začínající kanál to nevypadá vůbec špatně, takže tady v tomto s tebou nemusím úplně souhlasit, navíc miniatury si dělám sám a nad jednou miniaturou, když fakt jako se snažím, tak strávím klidně i hodinu, takže asi tak jenom, jo. Prostě dávám si záležet. A co se týče samotného stříhu videí, tak to jsem zmiňoval už v těch předešlých, už dávno, že prostě se to časem vylepší, že ještě musím přijít na principy některých střihů a že to prostě přijde samo. Takže doufám, že tady toto je jenom takhle pro nějaké to upřesnění a k některým bodům, jinak samozřejmě znova děkuji moc, byl to tvůj názor, já mám na to svůj názor, Nejfek ten měl zase svůj názor, třeba takový Randy ten měl zase svůj názor, každý máme určité názory a o to se samozřejmě vyvíjí i ta činnost daného člověka. Já samozřejmě respektuji všelijaké poznámky, beru si to na vědomí, nemusíš se vůbec ničeho bát, samozřejmě jde i o to, že nechci tady nikoho zhazovat ve videu. Nechci tady ponižovat nikoho, prostě tohle video je věnováno hlavně tobě, je to mé poděkování tobě, souhlas ode mě si měl, takže tady si myslím, že teď oba dva jsme si klid, protože ty jsi byl v mojím videu, teď jsem byl zase, což bylo mi ctí být zase ve tvém, takže si myslím, že teď jsme si klid a samozřejmě ještě jednou děkuji moc, nesmírně si toho vážím a budu si to vážit i nadále, samozřejmě grafika kanálu postupem času samozřejmě bude vynikat, budu se o to snažit, ale musíme brát také v potaz, že jsem teprve začínající kanál a nejsem na tomhle YouTube ještě ani pořádně rok. Samozřejmě praxe z předešlých let mě leco naučila a budu se snažit to vylepšit i do budoucna, každopádně ještě se učím. A jelikož YouTube vydává samé další a další nové novely, tak si myslím, že si ještě leco užijeme my youtubeři, takže tak no. Dále bych chtěl zmínit to, že jenom k těm hodnocením kanálu, já jsem teda tady tu sérii začal také, jsme teprve sice u druhého dílu, ale to vůbec nevadí. A pokud čekáte, kdy vyjde další díl, tak já vám to spojnu. Každý díl bude vycházet vždycky poslední den k měsíci, to znamená, aby za ten měsíc se tam nahromadilo co nejvíce těch komentářů, co nejvíce prostě zhlédnutí, ať se dostane fakt řada na každého, takže teďka počítejte, že video vyjde 30.11. 30.11. vyjde prostě hodnocení kanálu hashtag 3, takže to je jenom takový spoiler dopředu. Každopádně chci vám jenom říct, jak to s tou sérií je. Předtím jsem to nedodržoval a pak jsem si řekl, OK, uděláme to následovně a budeme si prostě držet určitý řád, určité série, ať to má hlavu a patu, že jo. Takže to je jenom takhle krátce k tomu. Nevím teda pokolikáte, ale ještě jednou Radime děkuji moc a vážím si toho. A doufám, že i nadále budeš dělat tak super tvorbu, jakou děláš teď. Nesmírně si to vážím. A musím říct, že tvůj názor byl opravdu úžasně proveden. Takže jo, já doufám, že jsem tě tímto videem potěšil, vás ostatní zaujal a myslím si, že bychom se mohli vidět hnedka v dalším videu, které by mělo být. Buď to ještě dneska nebo zítra uvidíme, je to takový menší sestřih z Far Cry 5, tak doufám, že si to užijete. Takže jo lidi, já ještě jednou děkuji moc. A budu se na vás těšit v dalším videu, takže jo, ve zdraví žijte, hlavně v tom zdraví a v dalším videu čus, čau Ráďo, čau.